Dobrý den, moje jméno je Petr Němec. Já bydlím v ulici Prokopa Holého v čísle popisném 1905 a dovolím si se souhlasem v podstatě nás, 8 bytových domů v areálu Prokopa Holého a v lokalitě Jeníkovská, zkusit tady říct pár slov. Takže já jsem žádal město o to, abychom si tu studii mohli nějakým způsobem načíst, abychom na to byli připraveni na to jednání, načež mi bylo odpovězeno, že ta studie prostě není k dispozici. Bylo nám řečeno, že to bude představeno až toho pondělí 16. května. Takže jsme sem přišli s tím očekáváním, že nevíme, co nás čeká. A upřímně, jako to, co nám tady bylo představeno, tak jsme z toho fakt byli zděšený. Protože ta hustota zástavby, vejška zástavby a v podstatě nedodržení toho všeho, s čím jsme všichni počítali, tak to na nás jako opravdu těžce dopadlo a byli jsme z toho opravdu upřímně zděšený. A bylo řečeno, že máme týden na vyjádření. Takže jsme říkali, použiju ten výraz jako sorry, ale řešíme tady ohniště, na který jsou 3 měsíce, řešíme tady dětský hřiště, na který je 30 dní a najednou na studii, která změní vzhled Čáslavy navždy, tak máme týden. 3 minuty na to, aby jsme tady něco řekli a týden na to, aby jsme se k tomu vyjádřili. A nikde to nevyselo. My jsme neměli možnost si to stáhnout, vytisknout, dát k tomu nějaký oficiální připomínky. Takže jediná naše reakce v tu chvíli, protože jsme nevěděli, s čím máme počítat a jak to bude probíhat, jak to bude schvalovaný, tak prostě byl otevřený dopis. Takže myslím si, že jsme napsali slušnou formu otevřeného dopisu, kterou jsme adresovali vám všem, zastupitelům, kterou jsme prostě dali médiím, protože jsme potřebovali s váma začít komunikovat. A chtěli jsme, aby ta lokalita prostě nějak vypadala, aby se v tom nechalo žít, aby se v tom nechalo žít pro nás, pro stávající obyvatele, a aby se v tom nechalo žít pro ty, kteří tam přijdou a nestalo se z toho fluktuační místo. Mluvíte o věcech, o kterých jsme se zde bavili. Bavili jsme se o nich při veřejném projednávání, bavili jsme se o nich při veřejném projednávání na místě samém. V podstatě neříkáte nic nového a vlastně upřímně řečeno dost dobře nechápu smysl celého tohoto jednání. Radši bych nereagoval na to, o čem jste říkal, jak to vaše vystoupení bylo nekonfliktní, ten otevřený dopis. Pokud jsme tam označováni za ty, kteří hazardují s nějakými životy a že nemáme oprávnění vést toto město. Proč nebyla vyhlášena architektonicko-urbanistická studie? To znamená, aby se jí zúčastnilo více architektů. Jo, neberu soutěž, veřejná otevřená soutěž. Nejsem proti panu architektovi, to vůbec ne. My jsme nechtěli otevřenou soutěží riskovat, že se v podstatě urbanisti, kteří nemají velké zkušenosti, ale jsou schopni dát velmi nízkou cenu, budou na našem městě učit. To znamená, požádali jsme naše městské architekty, aby dle svých znalostí vlastně nám poradili, jaký vlastně architekti jsou, urbanisti jsou renovovaní a nejvyhlášenější v naší republice, tak, aby jsme měli jistotu kvality výběru. Ono, pokud jdete na ekonomiku, tak tam v podstatě hazardujete pak velmi i s kvalitou. Vy vyhlašujete soutěže na bysty a na nějaké další věci, tam dáváte architekty. A na projekt, který je v řádu 2 až více miliard korun, budete šetřit na nějaký studii? To myslíte vážně? Tak teď má být další architektonický projekt Miloše Formana a opět je to architektonická nebo veřejná soutěž, jak to chceme říct, je to nejpodstatné. Principiálně jde o to, že to území si zaslouží daleko větší péči. Jako on tam na tom místě reagoval tak, jako kdyby něco kreslil a neví, co kreslí. Tak předpokládám, ať město zveřejní data, na základě kterých on pracoval. Nedostal pan inženýr Tuček žádné konkrétní zadání, že tam má být tolik a tolik bytů. Pan inženýr Tuček prověřil možnosti toho území a jeho zastavěnost a když to prověřil na základě teda těch věcí, které si nastudoval, tak to oznámil. Protože na místě v Prokopárnách tam bylo řečeno, proč tam je 6 pater,
obyvatelé si stěžovali a on mluvil, ano, ale my stejně počítáme s těma 6 patrama. Také to tam zaznělo. Ty vaše zápisy, které jste tam udělali na místě, ty neodpovídají realitě. Tak buď tu plochu využijete na maximum, což je těch 50% zastavěnosti a 50% zeleně, anebo to trošku potlačíte tak, aby se tam dobře žilo, tu hustotu zástavby, vejšky těch budov, uděláte to pro lidi a postavíte to třeba na úrovni 40% zastavěnosti a 60% necháte zeleň, dáte tam dětské hřiště, dáte tam další doplňky, které patří k té zástavbě. Pro mě jako pro stavaře ty pojmy jsou velice srozumitelné. Takže tady je v podstatě, já tady mám staženou v telefonu tu projekt, řeknu teď v úvozovkách, projektovou dokumentaci tu pana architekta Ondřeje Tučka a ta se jmenuje Územní studie. Vím, co to je, rozumím tomu. Myslím si, že tomu rozumíme všichni. A rozumíme to i na základě vyjádření pana starosty, který píše v Čáslavských novinách, že je tady nějaký text, teď to jakoby vytrhnu maličku, jenom ne, nebudu říkat vytrhnout z kontextu, to tak není. Prostě je tady ta věta, že studie po schválení, studie poté bude závazná pro celé území a všechny investory, kteří zde budou působit. Takže my tomu rozumíme velice dobře. Proto reagujeme, proto připomínkujeme. My víme, co je územní studie, my víme, že následuje projekt pro územní řízení, projekt pro stavební povolení, prováděcí dokumentace stavby, projekt skutečného provedení stavby. Takže ano, rozumíme tomu, víme, že tohle není projekt, který řeší detaily, řeší koncepci, ale ta koncepce bude závazná polohově, vejškově. Takže my pokud teď odkejváme 6 pater, projde to přes změnu územního plánu a přes zastupitelstvo, tak jakoby věty typu potom si můžete připomínkovat ve stavebním řízení, těžko už s tím něco uděláme. Děkuju. Jsou tady různé objekty, které se dají dát nabity. Třeba na Skále bylo učňovské středisko, kraj ho nabízel, město ho nekoupilo. Dneska tam bude soukromý developer, respektive pardon, soukromý podnikatel, tam bude dělat byty pro obyvatele. Že se Středočeským krajem jednáme. To jo, ale ten objekt už je prodaný. Není prodaný, má to soukromý investor. Jo, tam jsou dva objekty a ten pravo... Tam ten vám utek, no, ten první vám utek. Tak jenom to tak říkám, že ono tam ty byty mohly být, jako to, vy můžete říkat, co chcete, ale ono to vypadá jednodušeji, zabalená obálka, že jo, tak nebo já nevím, jak to můžete říkat jinak. Žádný spěch, podle mě. Vy říkáte, o prázdninách budeme řešit nějaké veřejné projednání. Prázdniny dovolené. Tohle všechno berete potaz? Já si myslím, že by bylo racionální opravdu to odložit a odložit i ty změny územního plánu, které s tím souvisejí, protože tam jsou body, které s tím souvisejí. Takže odložit, prodiskutovat a daleko více do hloubky. Dobrý den, jmenuji se Josef Slezák a jsem předseda SVJčka pro kopárny 1904. Nevím, jak to je dneska s legislativou ohledně hybridních vozidel a vozidel na elektrický pohon. Myslím, že v Německu jsou dokonce pro podzemní garáže zakázány tato vozidla. V Praze, když se podíváte na podzemní garáže, tak už na některých garážích právě jsou zákazy vjezdu pro vozidla na elektropohon nebo na hybridní pohon. Počítá ta studie s touhle situací, protože když vidíte legislativu a budoucí legislativu, tak vozidla na hybridní pohon a elektropohon budou asi drtivě převažovat. A vozidla na klasický pohon, benzínový, naftový, budou eliminována. Pokud potom počítám správně, bude-li převažující část vozidel plánována pod zem, těch 600 vozidel, a budou elektrická nebo hybridní a budou mít zakázány vjezdy do těchto podzemí, kam ta vozidla potom postavíme na povrchu. Když tam pro těch 750 vozidel možná zbyde pouze těch 150, která jsou plánována. Děkuju. A odpověď na elektroauta. To kdyby jsme věděli, kdyby svět věděl, jak se k elektromobilitě vůbec postaví, když dneska bohužel zjistí, že když elektromobil splane, tak jedině v Slovném Roztoku na 3 dny uzavřený dokáže ho uhasit, tak si myslím, že to je celosvětový problém a kdo ví, jestli elektroautomobilita opravdu bude takovéto boom a jestli se nebudou muset řešit samostatná odstavná parkoviště i mimo vlastně obytné zóny a tak dále.